Je veřejným tajemstvím, že dnešní zápas byl pro Mojmíra Chytila možná posledním v olomouckém dresu na domácím stadionu. Je to tak? Vypadá to tak, no. Asi to tak je. I ten způsob vašeho odchodu tomu nasvědčoval ze hřiště. Je to tak, no, tak asi nemusíme si lhát, ale to byl můj poslední zápas tady. Znovu proti Slávy a znovu vynikající výkon. Vy jste byl na začátku vlastně té situace, po které dal gol Pavel Zivčák. To, že jste vycházel v soubojích na Ousova, to byla náhoda nebo taktický záměr? Tak my jsme mysleli, že budou hrát na 4 obránce. Nečekali jsme s tou trojkou. Nakonec po sestavách jsme tušili, že budou asi na 3 obránce. Takže to víceméně asi byla náhoda, protože jsme čekali vlevo Holiho a nakonec tam byl Ousov. Takže to byla čistá náhoda, ale souboje se mě podařilo nějaký uhrát, takže jsem byl s tím spokojený. Střídal jste kvůli zdravotním problémům? Ne. Už to mám docela dost odehranýho, už jsem byl docela zavařený, takže stají z toho důvodu. Jak jsi si užil tady ten závěrečný zápas, 8000 diváků, dobrá návštěva, hezký fotbal? Užil jsem si to moc, viděl jsem asi, že už to bude jeden z mých posledních zápasů, nebo i ten poslední a moc jsem si to užil, moc jsem se na ně těšil. Vyšlo tak, že jsme prohráli, ale moc jsem si to užil. Bylo to tady krásný, 8000 lidí, ty poslední zápasy, tady ta nástavba, tady chodilo dost lidí, jsem za to moc rád, doufám, že v příští sezóně na kluky bude chodit stejně dost lidí. Kdyby tohle byl standard, tak je to super, ale kdyby chodil třeba 5000 lidí na každý zápas, tak by to bylo super. Jsem za to hrozně rád, že přišlo se rozloučit tolik lidí se mnou a spoustu kamarádů jsem tady měl, rodinu, takže jsem za to šťastný moc. Tak za ním rychle spěchejte. Jo, děkuju moc.